Pane bože, jako reálně vám jako říkám, že absolutně s tím letím nevylezu ven prostě. Jako ne prostě. To je tak strašné. To je jako díky tomu, kdo stvořil kšiltovky. Opět i u tohle vydám tě pozdravit pár lidí, a to konkrétně. A poděkovat jim za to, že mě sledují a že mají zapnuté moje notifikace. A pokud chceš, abych právě tebe pozval v příštím videu, tak nezapomeň kliknout na odběr, hned vedle toho na zvoneček a napsat do komentářů hashtag je to tam. Ahoj, já jsem tam u dnešního videa a dneska se budu stříhat. Ano, slyšíte dobře, jak jste si mohli všimnout, tak máme tady ta karanténu už skoro 2 měsíce a moje vlasy vypadá nějak takto, prosím vás. Ano, jsou asi tak 80x větší, než byly před karanténou. A tak jsem si prostě řekl, že si půjčím od kamaráda strojek a udělám asi to nejstrašnější, co jsem kdy udělal. Kusím se ostříhat sám. Nikdy jsem jako, že se nestříhal. Možná tady, když jsem byl jako malý, tak možná nůžkama jako tak jako ze srandy, ale jinak jako strojkem jsem se jako nikdy nestříhal, takže kvůli toho mám teď tady tuhle tu kšiltovku, protože jako to si budem. Moje vlastně jsou úplně jakoby v ideálním stavu, aby se tak vystavovali, jako jo. Mám teda dneska doma i jakoby svoji sekru, takže se mi jakoby s tím trošku pomůže. Koukal jsem se i nějaké jakoby tutoriály prostě na YouTube, jak se jakože ostříhat strojkem a takhle, protože nechci dopadnout jako můj kamarád, který se prostě stříhal ostro a nedopadlo to až jako moc dobře, jo. Takže jsem se radši koukal na nějaké tutoriál na YouTube a podle toho se vlastně budu dneska stříhat. Hele, pořád je tady ta možnost tak šiltovky, jako kdyby to nedopadlo dobře, tak pořád tady je možnost tak šiltovky, kterou si prostě nasadíš a jdeš, jo. Prostě, sice takhle mi nesluší, ale takhle, já jsem mi teď začal nosit prostě takhle, jak vypadá to sám. Každopádně já tady tohoto videa nebudu nějak dál ukecovat a jdeme se tam rovnou na to stříhání. Bude to jako zabava, protože jako já se třeba dost jako nevím, jo. A mojí sekře, jak jsem říkal, ale jako já se bojím mojí sekře, že mi to ještě jako víc jako pokoní, jo. Takže prostě úplně, no. S pánem bohem do toho teda, no. Jako bojím se. Nebudu vám hlát, bojím se. Jdeme na to. No, takže s pánem bohem na smrt. Asi tak to teda. Takže já jsem se teda přesunul tady do koupelny, mám tady teda připravený už ten strojek, ale ještě předtím teda se jakože zkusím nějak prostě učesat a rozdělit si to prostě nějak jakoby na normální vlasy a na vlasy tady na tom boku, abych to prostě mohl tím strojkem ostříhat. Mám tady teda nějaké jakoby nějaké sponky od mé segry, takže jsem to s tím jako nějak bude a jako bojím se stále, jo, takže úplně nevím, jak to dopadne. Jo, to vypadá na hrozně Star Treku teďkom. Takže já jsem si tady nějak jakoby ty vlasy rozdělil, sice je to úplně perfektní a jakoby ta sponka tam vůbec nedrží, takže nevím jak to budu dělat, ale pokusíme teda se udělat první střih tady tímto strojkem a uvidíme jakoby jak to teda bude vypadat. Takže zapínám stroj. A jde se na to. Jenom vařit brambory, jo? Mhm. Jo, chceš, no, ale to je co lepší, co mám kračnout. Ne, se dělá takto, víš? Co? Ale já vím, jak se to dělá. Ano, ale tak, protože máš tady, že nebudeš to mít krátké, neboj se. Já tak stříhám taky. A budu mít dívat, že mám taky skol, jako chápeš. Tak víš, tady to je jakože 9 mm a nebudeš nic.
Máme do dáte. Vlastně tu máš ještě zub chápeš? Tak to zkusáš, to posereš, tak uvidíš. Tak jak jsem tam mohl jít, tak jsem jakoby nějak jakoby ostříhaný, to úplně nejlepší, vypadá to strašně, co si budem. A teďka se tam umyju hlavu a za chvilku tam ukážu finální výsledek. Mimochodem, tohle jsou moje vlasy. Takže, já se tady zahlásím zpátky a teď vám ukážu, jak vypadá můj účest. Takže 3, 2, 1, teď. Ano, takže tady tohle je prosím vás můj výsledek, tak jak jsem jakoby, jak mi tam to tak jakoby dopadlo. No a nemůžu úplně říct, jakože jsem si spokojený, protože jakoby vzadu tam to jakože radši ani neukazuju, protože tam to jako vypadá docela jakoby trošku strašně a není to by podle mých představ, protože jak jsem mohl vidět, tak mi pomáhá ta moje segra a jakoby bohužel jsme to neměli udělat jakoby, aby to bylo tak zestupně moc a nahoře to prostě je takové šure, jo, co si prostě bude. Protože já jsem si jakoby ten rošek jakoby ani neskracoval, protože já mám to jakoby nůžky a kuchyňskýma nůžkama jsem mi to jako úplně nechtěl ostříhat, takže jsem to nechal tak. Ale je to ta dobrá zpráva, že pořád máme tady tu čudovku, jak jsem říkal, a druhá zpráva je ta, že prostě za 14 musel otevřít už kadeřictví, takže si to můžu jakoby spravit a budu šťastný. Doufujeme teda, no. Pokud si právě ty dokoukal tady to video až sem, tak do komentářů napiš tady tento hashtag. No a pokud tam napíšeš a já ho tam uvidím, tak ti dám na komentář slíčko a budeme všichni moc happy jak dva krepy, že si toto video dokoukal až sem. To by tam bylo všechno tenhle video, pokud se vám tady líbilo, tak víte co máte dělat. No a já se nás budu těšit příští týden u dalšího videa. Ahoj! Páčko!